Nerezová ocel byla vynalezena na počátku 20. století. Základní příměsí je chrom, který na povrchu oxidací vytváří ochrannou vrstvu. Původně byli lidé nadšeni tím, že příbory z tohoto materiálu se nemusí leštit. Nerezová ocel se tak stala populární u všech jídelních stolů. Nerezová ocel může vypadat nablízkaně a nově, i když je to šrot. Stará nerezová ocel se recykluje a vyrábí se z ní nová. Staré dřezy, hrnce a mnoho jiných věcí se tak znovu vrátí do života. Tuny šrotu se vloží do rozpálené pece společně se slitinami chromu a niklu pro zvýšení pevnosti a korozi vzdornosti. Mohutné elektrody zahřejí směs až na teplotu tání. A pohled na tuto operaci se může směle srovnávat s velkým ohňostrojem. Po několika hodinách se roztavená směs přelije do rafinovací pece. Do ní potrubí vhání argon a kyslík. Tím se některé nečistoty promění v plyny a jiné se vysráží na povrchu, odkud je lze sebrat. Technik pravidelně kontroluje teplotu a odebírá vzorky, aby bylo jisté, že směs má správné složení. Přidá se ještě trochu nerezového šrotu, tím se tekutá směs při jeho roztavení dobře promísí. Šrot také vyvolá chemickou reakci, která pomůže při dalším čištění. Bublající ocel nyní vytéká ven z rafinovací pece a válce ji směrují do dlouhé podélné formy. Výsledkem je 70 metrů dlouhý ocelový pás. Plamenové řezačky jej rozdělí na kratší kusy. Na každý z nich napíše technik křídou určenou pro horké povrchy identifikační kód. Pak se žhavé pásy přesunou jeřábem na jiné pracoviště k dalšímu zpracování. Zde je po chvíli znovu zahřejí, aby je pro další zpracování změkčili. Na povrchu oceli se zatím vytvořil rezavý povlak. Odstraní se tlakovou vodou, aniž by se tím horký kov příliš ochladil. Nyní pásy projíždějí tam a zpět válcovacími stolicemi. Válce přitom neustále ochlazuje tryskající voda, ocel se tak prodlužuje a stenčuje. Nyní je válcovaný kus už přes 600 metrů dlouhý. V této chvíli jej pokropí vodou, aby jej mírně ochladili, ale ne příliš, aby byl dostatečně měkký a dal se navinout. Na tuto cívku se ocelový pás těsně navine, podobně jako toaletní papír. Pak se ocelový svitek přesune na další stanoviště. Tady ocel prochází horkou kyselinou, která z ní odstraní nečistoty a rez vzniklý od posledního čištění. Hořáky v tomto stroji ocel opět zahřejí a pak se nechá znovu pomalu vychladnout. To uvolní v kovu napětí a změkčí jej pro další zpracování. Nyní se ocel odvíjí do dalšího stroje, který jej vyválcuje na menší tloušťku, kterou si zákazník objednal. Válcování kovu za studena jej také zpevní a povrchové pory se přitom uzavřou, takže výsledkem je lesklý povrch. Následuje ještě jedno čištění a pás nerezové oceli teď vypadá téměř úchvatně. Chrom v oceli se sloučí s atmosférickým kyslíkem a vytvoří oxid, který ochrání ocel před korozí. Nakonec rotující nože zaříznou okraje a rozřežou ocelový pás na šířky, které si zákazník objednal. Tím je výroba dokončena a její výsledek opravdu stojí za pohled.